Ahoj, opět se vám hlásí doktor Z s dalším dílem z hry Oxygen Not Included. A bude změna plánu, nebo je změna plánu. Místo toho, abychom hráli postupně, krůček po krůčku, díl po dílu, cyklus za cyklem, tak jsem si říkal, že vždycky mezi jednotlivými díly něco odehraju. A pak si dáme vždycky nějaký díl, nějak si to odehrajeme jako naživo, pak zase bude, že mezi dalšími díly bude pauza, já zase odehraju pár cyklů a tak dále, protože, mi to vždycky strašně dlouho trvá všechno. A nikam bychom se v tomhle, s tímhle tempem, kdy třeba vydávám jeden díl za týden, nikam bychom se nedostali. A než bychom nějakým způsobem tu základnu zvětšili, rozšířili, tak by zase vydali nějaký patch a celý by se to zase zrušilo. Takže jsem řekl dost. Dost tomuhle zpomalenému hraní. A půjdeme na to. Tak všichni jsou naživu, tak si můžete všimnout hnedka. Vždycky si to projdeme asi ze začátku, co se tady změnilo. Změnilo se to tady docela dost, respektive jsme se tady posunuli dolů. Tady se nacházejí docela velký zásoby kyslíků, no nacházejí, no už jsme tak nějak lehce vyčerpali, a tady jsou, tady je docela dost kyslíků, je tady dost kyslíků, má trošku problém se dostat nahoru tady tím průlezem naším, ale to je v pohodě. Já jsem si tady rozdělil v podstatě veškerý naše, nebo v podstatě jsem si to rozdělil do místností, že? Máme tady místnost tady vařící a zkoumací, že to je tady vědecká stanice, tady máme mašbár, nebo mikromašer, kde se tvoří mašbáry, to už jsme viděli, ale je to všechno uzavřeno. Tady máme spací ubikace, tady taky, asi to přesunu všechno do téhle části možná, uvidíme to, to spíš bude, až budou rozvody. Až budou rozvody, tak tohle co se zruší a převede se to semhlec a všechno se to uzavře. Já hlavně potřebuju dvě věci totiž, až to bude. Já potřebuju, že to máme oxygen. Air deodorizer se bude hodit semhle, protože tady máme ten kompost a tady vzniká, už to není contaminated air, už je to polluted oxygen, tak to se změnilo, nebo contaminated oxygen. Já budu potřebovat hlavně gas valve, tohle to. Protože to, pokud to chápu dobře, tak by to mělo ovlivňovat množství těch plynů, který proudí těma trubkama. A já samozřejmě budu chtít tohle ovlivňovat, když budeme tvořit vzduch z vody. Přes ničeho asi jiného. Alga je velice dočasná záležitost a jeho tvorba ze slizu je absolutně nemožná, víceméně, nebo nedokážu si představit tu šílenou monstrózní fabriku na algáje, která by musela vzniknout, abychom byli schopni vytvořit dostatečné množství, který by sloužilo k tvorbě kyslíku, to nevím, pokud to nezměnili samozřejmě v tomhle peči. No, ale co je takový, jakoby asi udržitelnější a nachází se i v dalších fázích hry, protože když se podíváme, tak algáje jako končí tady v tomhle biomu. Jo, tady takhle tímhle biomem končí a dál už je velmi, velmi sporadicky, jak jsme si všimli u minulý základy. Takže to bude chtít vodu. Z vody to tvořit. Jo, já jsem tady chtěl vytvořit, no prvé jsem to chtěl vytvořit tady, tady zadáme prioritu tedy 6, ať to tady začnou tvořit, protože tady bude projekt, počkej, pustíme to, tady bude projekt, asi to uděláme prvé, takže přečerpáme, oni jedí suroviny, které tam zůstanou, hotel, to se, počkej, cože, je to ten nová, to je jich nová vlastnost, anebo to tam bylo od začátku? To musí být nový, ne? To jsem si nikdy nevšiml předtím. To je zvláštní. No, ale nejhorší na tom je, že my snědli algáje, že jo? To je
Žrali mi Algae, což je naprostá bomba teda. Dobrý no, tak to je hezký. No, projekt bude následující. Projekt, my tady máme tohle, to je náš takový jako zásobník vody. Docela velký, tak z toho asi to asi vytvoříme. To bude náš hlavní tady zásobník. A nevím, jestli má cenu to podstavit to takhle tímhle, no zkusíme to, uvidíme, co to udělá. Tam už se dál nedostane, no uvidíme. Prostě budeme hledat zásoby vody, tady asi. A budeme je přečerpávat semhlec. Vám je zima? Kolik tam je? 21 stupňů. A vám je zima. V tom jsem se normálně koupal vždycky. 21 na koupališti. Je hrozný. Jsou nějaký rozmazlený. Tak, doufám, že se mi to nějak celý nepotentuje. Mimochodem, přivítali jsme dva nové duplikanty. Dva nové duplikanty jsme... Co je tohle? No power consumes. No power. Jo. Nová značka taková. Dva nové duplikanty. Novými duplikanty jsou... Kde je máme? Twitch. Teda předtím to byl. První byl Robert. Zde. A druhý byl Twitch. Zde. Tak. A to myslím, že všechno. Dva jsme přivítali nový. Jo. Dva nový duplikanty jsme přivítali. Tak to je paráda. Takže... se nám ta kolonie hezky rozšířila. Voják vaří místo mumlinky, tak to je... To nevím. To je... Mumlinka se šla koupat tady, do bazénu. Proč bereš tu vodu, mumlinko? Nemůžu dejchat, chudáci. No. Teďka musím řešit problém totiž s... s nedostatkem, tak se otevři, s nedostatkem elektřiny, protože, kde to máme, power, musíme vytvořit další křečko kolo, protože jedno už nám tak jaksi nestačí asi, nebo brzy nebude stačit, vzhledem k tomu, že já budu muset začít, já mám výzkum tak nějak téměř hotov. Budu muset začít zkoumat toto, konkrétně asi Sanitation Scientists, anebo Advanced Filtration, možná. No, oboji, protože chci udělat ten uzavřený okruh, co mi ukazoval, no, už zase nevím kdo, v komentářích. Uzavřený okruh Water Purifierů a sprchy. Kdy vy načerpáte do toho okruhu vodu čistou. Ten okruh bude vlastně voda čistá poteče do sprchy, ze sprchy poteče do water purifieru, kde se zase vyčistí, protože ze sprchy je kontaminovaná. Tady se vyčistí a čistá jde zase do sprchy. A pak se to utne a už tam nebude žádný přívod nový vody, ale už to bude jeden takový okruh samostatný. Je teda zajímavý a myslím si, že je trošku nedomyšlený, že to je bezestrátový a to by měli změnit. Nemělo by to být bezestrátový. Měla by se tam voda ztrácet a měl by člověk prostě... Měl by být nucený tam tu vodu doplňovat, protože je hloupost, aby to bylo bezestrátový. Ta voda vždycky se někde ztratí, že jo. Ulpí na tom člověku, kolem se rozleje, jo. A v trubka, prostě není to bezestrátový. Je to hloupost, aby tam bylo, aby přišlo tisíc, aby přišel kubík a kubík zase odešel a zase se vrátil, že jo, vyčištěnej. I v tom čistícím procesu prostě to nemůže být bezestrátový. Takže tam měl by tam, neříkám, aby tam třeba vešlo v půl kubíku a vešel celý kubík vody a vešel půl kubík vody, že aby to bylo takhle nějak brutálně, ale prostě nějaká ztráta tam musí být, nějak to musí být takhle pořešený. No uvidíme. Tady nám dochází algae, nedochází nám algae, algae nám už došlo, bomba. OK, kde máme nějaký zásoby, kudyma se můžu kam prokopat. Tady, kde to bude asi takový, ale půjdeme sem, hele.
Půjdeme semhle, tady to prokopeme. Tak. Hši, ale to je teďka prioritka. Takže šup, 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 šup. Trošku se nám začali někteří stresovat, teďka Mulinka je nejvíc ve stresu, ale předtím to byli i jiní. Počkej, jak to, že tady nemáš toasty surroundings? Jo, aha, že tam asi vedro na tu kytku. Ale tohle necháme otevřený teďka. Permanentně, ať tam jde nějaký vzduch. Ať tam jde nějaký vzduch a připojíme tam kablíky. Ono to bude chtít asi upgradeovat ty kablíky, co? Protože ta teplota tady hraje teďka dosáhá výraznou roli. A to bude ještě zajímavý, protože úplně nevím, jak to řešit. Ty baterky se zahřívají neskutečně. Hele, 59,6% stupně Celsia. A to jsme tam měli, to jsem tam, sakra, musíme pustit kyslík, tady. Tam furt, jako by tam něco bylo zatím schovaný. A to tam bylo na 40 stupních. Proč to stoupá zase ta teplota? A ono, jakmile to dosáhne 70 kolika? Tam to někde psalo. 75 stupňů, tak se to rozbije ta baterka. Ale není možný, že třeba ty malé baterky jsou na tom hůř teplotně oproti těm. Stores a bit of runoff power from generators, but loses charge over. Aha, ono to ztrácí náboj v čase. Stores most of the runoff power from generators, but loses. No, všechny ztrácí. Minus 15 dekor, když to mě nevadí. Heat plus 6,3 W. Kilojoulů, 40 kilojoulů. 70 meltdown temperature, 260 stupňů, tý král. No tak heat production je stejný, to znamená, že by se to teda asi teoreticky mělo zahřívat stejnou rychlostí. Takže tam není žádná výhoda v téhle dvojité baterii, kromě samozřejmě kapacity. A myslel jsem, že budou třeba líp udělaný, že se nebudou takhle zahřívat. Škoda. Škoda. Tady furt přemýšlím, že udělám dveře semhle, jenže tady je carbon dioxide a on bude proudit pak sem. To se mi nechce úplně. Tohle je blbý, oni se nadechují ve dveřích, oni otevřou tyhle airlocky a vlezou jakoby do nich a tam začnou se nadechovat, že opřece nemůžou dechat. Jenže by měli vylíst ven a tohle nechat zase zavřít, protože teďka ten polluted oxygen nám půjde prostě. Je a zajímavý je, že si to tady teda není nějak jinak. Není. Že v tom předchozím patchi byl polluted oxygen, to byl contaminated oxygen a byl znázorněn žlutou barvou, že jo. Teďka je to všechno buď to červený anebo modrý. Trošku blbý, ale. Trošku hodně blbý. Je to nejhorší s teplotou. Taky nevýrazný tohle z toho zobrazení té teploty. Škoda. Tak, Twitch nám běhá. Necháme otevřený, aby se tam dostal nějaký kyslík. Uvidíme, jak to půjde. Tam něco sežral hnedka. Food Decade? Kde? Tady. Rotten Mash Bar. Oh. A jak se toho zbavíme? Sweep. An inedible glob of former foodstuff. Rot piles breaks down into polluted dirt over the... Z toho se udělá ta, a jak se to zbavím? Sweep, no, můžu akorát uklidit. Storage container, dobrý, a jako... Není tady nějaká skládka nebo něco?
Food. Aquatic farm tile, refrigerator cook. No jasně, ledničku, no, potřebujeme ledničku na skladování jídla, dobrý, no, ale jako, co s tímhle teďka? Můžeme, to, ale v tom skladu se to pak taky rozloží na ten, že jo, na... To jsou, hele, počkejte, tohle stále musíte odjíst. No, tak, teď jsme vytvořili teda druhý křečko kolo a baterku. A my vytvoříme, ježiš, kde to je, zase plumbing tady, vytvoříme liquid pump, tak, a přečerpáme veškerou vodu odsáď, pak odsáď, semhle, do našeho zásobníku. Unreachable, já si srandu, že to je unreachable, jak je to unreachable, udělám hop, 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 zzz, zzz, zzz. A je to reachable? Ty vole, proč je to unreachable? To nechápu. Nechápu, proč je to unreachable. Jakože by to bylo moc daleko od toho žebříku, nebo co? Vždyť v pohodě šli... Nevím. Ah, dobrý. Dobrý. No, výzkum by to chtělo, samozřejmě, ale potřebujeme stanici naší. Potřebujeme naši stanici, ten komputer potřebujeme, tohle z toho, kde to je, superkomputer. Textilní fakt, what the fuck. To je nový, tak, potřebujeme superkomputer pak. No, ale kam ho dáme, možná sem ho dáme, superkomputer je ale větší, že jo. To je na tři políčka, budeme muset udělat větší. A co kdybychom ho dali semhle k tomuhle, že bychom to tady akorát... Bude to hnusný, ale co se dá dělat? Se nedá nic dělat. Jo. Schválně si to odnesou, protože tady jsem zakázal polluted dirt, tak je možný, že to tam nedají. Kam jde Robert? Robert tam odnáší polluted dirt. Teoreticky by to měli odníst na ten kompost, ne? A nebo až se z toho stane polluted dirt, tak to odnesou na kompost. Taky možný. Twitch šel na záchod. Všichni pochrupkávaj. Se probudil, jsem chtěl na záchod. Hele, s kyslíkem je to zatím docela OK. Tady stíhám tak nějak jako přepínat. Hele, to musíme vypnout. Tady je kyslíku teďka dost. V téhle místnosti. A tady nemáme algáje. Zase, to musí odníst odsaď. To musí postavit. Pojďme to udělat. Úplně to nespěchá, ale... Budíš. Tak, baterka... Baterky se vybíje 62 stupňů, 60... To je hrozný, já nevím, jak to chladit. Jediný... Já jsem si právě... představoval, že budu mít takovýhle místnosti s baterkama. Uzavřený, kam nebudu muset přivádět kyslík, že jo? Aby to zbytečně prostě... ta produkce, aby se soustředila na místa, kde to je potřeba, jako konkrétně teďka tady a tady. Jo, teďka to máme udělané, že máme dva ty deoxidizy, jeden tady, což jsou uzavřený místnosti, takže ho vypínám, zapínám podle potřeby, takže tak nějak jako šetříme to algáje. A pak tady, který tak nějak jakože proudí tady všude kolem, jo, sem se moc nedostává teda, ale schválně. Jo, tady, pak jsou tady udělaný tyhle ty permeable tiles, který by měly být schopný propouštět ten plyn k naší tady farmičce. A to se taky dostává tudyma, tady jsem možná plánoval nějaký dveře, nebo já nevím, uvidíme. Jo, ale tady je to taková ta hlavní místnost, kudy mašiní procházejí a docela dost věcí se tam děje, takže a hlavně kvůli tomu jídlu to tam je. No. Jenže pak, jak to bude, až to bude větší, a hlavně až budeme mít produkci kyslíků z ničeho, tak uděláme dveře, tady nevím, hele, tady bychom mohli udělat jenom masáže, takže dveře, tady budou ubikace, a pak budeme rozvádět vlastně potrubím do těch ubikací, ten kyslík, a potřebuji tam pak to gas valve, kterým bych to zapínal a vypínal, že jo. Aby budeme muset udělat ty rozvody, že tam bude... Co tam bude? Tam bude...
Tam bude... Kde to je? Tady není ještě. Refinement, what the... Není to tady. Tam je tohle, ne, tam není, to je Water Purifier, kde to je? Neříkej, že to je až tady. Oh, to je až tady, shit, to je až tady, to je až tohle. Tak to bude zajímavý, to bude zajímavý. Takže naše projekt, náš projekt bude asi teďka zahrnovat Liquid Valve, Gas Valve, ok, budeme muset udělat tohle, protože tam je ta sprcha a záchod. Budeme a hand sanitizer. Počkej, a z čeho si dělá ten sanitizer, Gal? No, pak budeme muset udělat advanced filtration kvůli tomuhle, abychom udělali ten uzavřený okruh s tímhle. A budeme muset udělat tohle zároveň s tímhle. Takže já asi začnu teďka, abychom měli hotový už tyhle ty obyčejný, ty nový research. A pak, abychom mohli se soustředit jenom na ten intermediate. To je asi to uděláme takhle. To je asi nejjednodušší. Tak. Hele, to už připojili. To znamená, že my tam napojíme elektřinu. Napojíme asi takhle. Co já vím, helejte se. Tak, budíš. Teď otázka je, tady přibyl nový heavy watt wire, což je, že jo, silnější drát nebo silnější vedení, který dokáže uníst větší wattáž bez toho, aniž by se přetížil. Takže i přetížení kabelů tady hraje roli. My budeme muset asi dávat pozor, jak se to povede. Respektive... Ježišmarja, tomu se nechci věnovat teďka. Ne, ale budem to řešit, až to bude problém. Klasika. Budem to řešit, až to bude problém. Tady už je docela dost kyslíku, ne? Jo, tady je kyslíku, ježišmarja, tady je kyslíku, tady to můžeme zastavit a tady už zase dochází kyslík, tak tady to můžeme zase na chvilku pustit. Tak. Dobrý, dobrý. Algae nám došlo, takže budeme muset zase někde natěžit. To je hrozný. Tady a tady. A... Tady ještě nějaký algae, tím se mi tady zruší, tak... A budu potřebovat pak udělat ještě asi druhou farmu, že jo? Máme hlínu. Kolik máme hlíny? A hlíny máme dost, tak to je v klidu. No, nemáme algáje. Pánové a dámo. Co se zahřívá, ne? 60 stupňů. Ale to musí být otevřený. Protože když to je zavřený, tak se to zahřívá ještě... To se mi rozbíjely ty baterky už. Jenže když to mám otevřený, tak tam proudí zbytečně vzduch, že? A heleme se, co se nám to urodilo. Krása, krása, krása. Počkáme, až budou všechny a pak je sklidíme. Počkejte, helejte se, ale to začíná být trošku aktuální, jako. Aktuální, akutní. A aktuální. Ale mumlínko, tak to odnes rovnou. Ale už tam lezou. Já jsem tady udělal takhle tyhle ty jako navíc zdi. Že jsem si říkal, že je zbytečný, aby tam byl volný prostor, který by musel být vyplněn kyslíkem a ten kyslík by byl tak řidší. Takže jsem to udělal takto. Asi nebude jako blbý. Samozřejmě čím ty prostory budou menší, že jo, tak tím větší teplo se tam bude asi kumulovat. Sklíďte tohle. Hele, nový duplikant. Krásný.
Tak, to si bude muset otevřít. A bude jim art. Art. No. Tenhle je strašně... Eli vypadá strašně dobře. 3 athletics, 5 kreativity, 2 síla. Taky jako hezky to. Jediný problém je, že nemůže kopat. Což jako ve výsledku není problém. Problém je to, že mám už... To už by byl třetí člověk, který nemůže kopat. To by byl problém. Tohle určitě ne. Nebo tuhle určitě ne. Hasana, 4 digging, to by bylo fajn. 6 medicín a 5 kreativity. Nemůže zkoumat, to mi vůbec nevadí. Mám 2 na výzkum. Vezmeme Hasana. To je art. Já prostě potřebuji zase někoho, kdo může kopat. OK? Takže Arta máme. Arte, vítej na palubě. Vítej na palubě, postavíme ti hnedka postýlku. A... Tady se vejde ještě jedna, tady se pak vejdou dveře a tady se pak vejde ten žebřík. To je super. A opět si musím postěžovat, že mi tady prostě v téhle hře chybí poklop. Strašně mi tady chybí poklop. Víš to tady, vy jste jenom takhle postavili poklop a... Já chci poklop. Tak, helejte se. Sklidit. Respektive, mumlinko, přestaň. Začni. Tak. Mumlinka místo vaření šla tady stavět kabely. A žebříky. Oni to odnesli semhle. Mumlinko, oni to začnou žrát, ty. Ona se šla najíst tady na zahrádku. Tak to je dobrý. Mumlinko, rychle. Oni sežerou všechny, ty mílajsy. Koukejte, kolik máme jídla. Máme 3 miliony jídla. Kdo to dělá už? Art vaří? Art vaří? Jak může art vařit, když neumí vařit? Sakra, já musím přidat. Cooking. Zapomeň na to, tyhle. Cooking 0. By se z toho všichni akorát potento. Výzkum nemůžeš, dobrý. Je zajímavý, že když oni... Jo, oni to mají taky. Aha, ok, jsem si to nevšim. Dobrý. Nic. Power nebudeš běhat. Repair, mop. Můžeš. Sweet build. Asi nebudeš buildovat. Nastavení jsou tady 4. A asi nebudeš ani opravovat, protože na to jsou tady taky ostatní, kterým to jde líp. Takže tak. Kolik máme kuchařů? Kuk, mumlinko a voják. A Robert by mohl teoreticky vařit, ale... No. Jak jsme na tom s tím výzkumem? A už máme hotovo, to je krásný, takže Advanced Filtration. Přejdeme. Godric to je výzkumník normálně, to je scientist, to je vědec. Kolik má ten? Kde to je, sakra, research. 8 learning. To je borec. A se tady zasekl. What the fuck? Dobrý. Nemůžu tady trošku dejchat, pánové. Se tady vydejchali. Já to nemám puštěný tady. Sakra. Enable. No protože mi, jo, tohle z toho, ale disable, tohle disable, že jo. Tady je moc už kyslíků, ok, to je zbytečně disable, dobře. Tak, a musíme jít sakra pro nějakou... Algae, no. Asi tudy. To vezmeme. Ok. No. Vezměte to tudy, tady postavte takhle políčko. Ano, tady asi postavte víc takhle políček, možná. Tady pak postavíme takhle žebřík. A to spadne dolů. To je naprd. Tak to bude muset vykopat takhle. Tak. Si takhle to uděláme. Dobrý. No, uvidíme. Uvidíme, my si s tím nějak poradí. Tak, tohle máme připojený k elektřině, to je paráda. Akorát ono to jede. To mě trošku trápí, že... Počkej, nejde to? Nebo to jede to?
Ne, nespotřebovává to energii. No, možná nespotřebovává. Nemělo by to spotřebovat. Protože máte tři ukazatele. Máte buď to zelený, což chápu, jakože... Jo, zelený přidává. OK, dobře. Bílý, když tam mínus, tak spotřebovává. A šedý je, že to jako nefunguje. To znamená, tahle pumpa, která nic nedělá, nečerpá nic, tak spotřebovává 240 W. I když nic nedělá, i když je vypnutá, teď je vypnutá, prostě nic nedělá a spotřebovává 240 W. Nesmysl. Hloupost. Hloupost, prosím. No, já to budu se asi tady... Kudy ma to povedu já, ty trubky? Bychom to mohli vést tudyma teda. Asi teoreticky. Nebo tudyma. Ej, níže teda. Asi to budeme tudy. Teď zase ale budu se prokopat zase hlínu a zase to rozředí ten kyslík veškerý, což se mi nechce. Jiže tady zase ty trubky... Ale to je vlastně jedno, teď to za chvilku přečerpám, takže ty trubky tam nebudou nějak dlouho. OK, to uděláme. To je v pohodě. Plumbing, takže liquid pipe. OK. OK, můžeme vést tudyma. Můžeme to vést žebříkem a můžeme to vést takhle. A můžeme to vést takhle a takhle. A můžeme tady udělat takhle vývod. Hnedka, jo? To je krásný, to bude projekt další. No, já budu zase muset, já musím vymyslet, tady nemáme kyslík, no, protože je tam nízký tlak atmosférický, protože tady sem, nejde algáje, šup, honem, algáje potřebujem. Musím asi natěžit, musíme udělat nějaký. Musíme asi vyslat, ale osmička, úplně největší priorita tohle, to úplně maximální největší priorita. Musíme asi vyslat nějakou misi na těžbu algáje. Protože tady je to jako proč takhle otevřený. To by mě jako opravdu zajímalo. Hele, až nebudete mít co dělat, tak to tam zavřete. Tak, celý to zavřeme. Tak, zatím to celý takhle zavřeme. Kde máme ještě algáje? Tady máme takhle algáje, tady je algáje, to je daleko, tady je asi největší zdroj teďka. Tohle co vytěžíme asi celý, tady tohle z toho. OK. Kyslík by tady měl být, jo, ještě nějaký. Už je to vydejchaný. Sakra, to je vydejchaný. Sakra, to je vydejchaný. A ten karbon dioxid se tady šíří. To není dobrý. Zavří dveře. Tak, priorita, hnedka jak to, asi to udělejte, udělejte to hnedka, ještě předtím algáje, protože ten oxid se šíří, šup, všechno to odneste, ale. A proto chci poklop, prostě, já si ho tady snad udělám, ten poklop. A tak už děláme tohle, tak je to jedno. Vojáku, ty stavíš, jo? Ty máš určitě blbý build, kde je build, tady. A kde je voják? Tady. 4, to není blbý, ale... To je nejlepší. A staví pomalu. Nejlepší stavář a... Jo, ono se jim nechce takhle... Takhle daleko. Že by? Dobrý, algáje jsme doplnili. Tady už to začíná být taky takový vydejchaný. To asi zapneme. Dobrý. Tak. No, tak to byl zase takový pohled na naši tady zoufaleckou kolonii. Mám tady vaše jména zase. Je jich spousta, helejte se. Těžko říct, na kolik z vás se dostane. Těžko říct, jestli se dostane na všechny, to určitě asi ne. Protože dřív předpokládám, že zemřu. Nebo všichni zemřete, vy, já ne, já tam nejsem. Já mám štěstí. No, ale... Jo, začíná se to rozšiřovat. Budeme muset ale začít přemýšlet nad nějakou zprávou toho kyslíku. Ta voda se odčerpává. Budeme muset někde vytvořit teda ten uzavřený okruh té koupelny, toho... No, nemusíme prvé vyzkoumat všechno.
než to začneme vymýšlet, takže na to máme ještě čas, já budu muset vyzkoumat tohle, tohle, tohle a pak v podstatě na ten rozvod toho kyslíku tohle. Pak budeme moci jednotlivý místnosti uzavřít a vždycky tam jenom v případě potřeby pouštět prostě kyslík, který budeme vytvářet zřejmě z vody. Voda je docela tady na tom blbě, takže to asi nebude úplně nejlepší nápad to dělat z vody, ale nic jiného nezbývá, protože sice alga je tady docela dost, ale to, jak víme, tak za chvilku dojde. Dojde to poměrně rychle. A vůbec nevím teďka, jak se mám jako dostávat přes ten zmrzlej biom. Tady je minus 37 stupňů, to jako asi nepřežijou lidičky moje. No. A jestli jako je to vůbec možný se dostávat přes ten zmrzlej biom, nebo jestli... Hele, tady je oxylite. A ten za chvilku chci. A on nevydává vzduch? Že by, když je ve vodě, tak nevydává. OK. No. Hoši a děvčata, těžte, algáje, potřebujeme. Okay. No, ten carbon dioxide se nám tam teda dostal. To není dobrý. Jo, hezky se to už... Přijde mi, že tyhle ty políčka fungují teďka líp po tom peči, než fungovaly předtím. Přijde mi, že předtím úplně dobře nefungovaly. Tady je to naprd, že tady není kyslí, že se tam nedostává. Mě by zajímalo, jestli tohle, tahle věc, to blokuje. Že se to přesto nedostává. Je zajímavý. Vypadá to jako, že jo? Protože tady jako... Tady to je... Kde je to oxygen? Se neukazuje oxygen. Tady je to kyslíku kolik? To nevidím, protože... Oxygen. 53, 58. Tady 47. Oho, tak to je v pohodě. Tak to je tak jako by... Tady bude nějakých 30. Tady už je carbon dioxide, tady už je to vydejchaný. OK, tak to je tak nějak logicky, akorát ta barva mě překvapila, že to skočilo z takovýhle, až na takovouhle rudou. OK, tak to je dobrý, tak to ne, tak to, je, to jsem v klidu, to funguje jak má. No, plány jsou, uvidíme, jak to rozšířím zase do budoucna, do příště a vy se můžete akorát tak těšit, jak to dopadne. No, já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Oxygen Not Included a my se uvidíme zase někdy příště. Ach, ciao!